Vážení přátelé, jistě víte, nebo aspoň tušíte, že tento sbor má dneska premiéru. Úplně poprvé zpíváme společně, asi po měsíci nebo měsíc a půl jsme nacvičovali. Díky tomu, že si mě nějakým způsobem vytipovali nebo vybrali, požádali mě, abych mezi ně přišel, vznikla písnička Hornobojani. Tu písničku jste v životě neslyšeli, ani já ne, jedině na zkoušce. A teď prosím, jste svědci okamžiku, kdy úplně fungl nově zrozená píseň poprvé zazní a pódiu. Píseň se jmenuje Hornobojani. Pro našu dědinku, co leží